svého přítele. Iniciativa směrem k těm různým diktaturám, které se ještě pořád, ne pořád ještě a budou se asi vyskytovat vždycky, bylo vlastně jakési přání do Běloruska vězňům, běloruským disidentům, signatářům běloruské výzvy Charta 97, kde jim tedy víceméně přál brzké propuštění a dávali jim na srozuměnou, že je s nimi a jeho autorita v těchto případech víme, že hrála velkou roli a že i lidi, kteří třeba byli týráni nějakým způsobem vězněni, takže vlastně vždycky to pro ně byla spruha. Tak tady je ještě taková jistá souvislost, že divadlo na tahu, který vlastně vzniklo nějakých těch nějaké české diktatury nebo české oblože diktatury, když to nazval, já se omlouvám, ale trošku jsem rozsoustředěný, protože poslední události přece na člověka nějakým se zapřeli. My jsme v roce 2009 si dovolili navázat na takovou tu divadelní činnost, třeba Vlastní Chromostov a tak dále, ale v tom smyslu, že jsme se vypravili z inscenací Havlovy aktorky Protest do Minska a v jakémsi prostředí, které bylo speciálně upraveno, tedy v podstatě v bytovém prostředí v bytě, se odehrálo pro ty běloruský přátelé toto představení. Shodou okolností na tom představení byl i Andrej Stanikov a Dima Bondarenko, ještě tenkrát na svobodě. A možná, že by za zmínku stálo reakci toho jednoho z těch dvou dnes vězněných běloruských disidentů. Já to přečtu v ruštině, ale nevykládejte si špatně, že mám docela slušný ruský přízvuk. On řekl o tom protestu, který se hrál 15-20 diváků v nějakém panelákovém bytě, který byl speciálně k tomu upraven, dokonce teď zbořil nějakou příčku. A rusky řekl, u mě až čuštěně, što Pavel понимает našu situaci lůče, čem my sami. Což je vlastně největší podsta a nejlepší znamenání nikoliv pro nás interprety, ale pro tu hru samotnou. A jenom bych chtěl říct, že ten autor této věty spolu s dalším příkladem, tento představení tenkrát viděli v Minsku s Dimou Bondarenkem, jsou v podstatě už rok ve vězení a 19. prosince vlastně uplynul rok od jejich věznění a jenom jsem považoval za nutný, protože my jsme vypořádáme na Hradišti takové letní slavnosti a existuje takový soubor Slavotný teatr a my jsme pozvali na Hradišek a oni tam v podstatě a umožnili jsme jim tam zahrát hru, kterou oni už doma hrát tenkrát nemohli, ani dneska samozřejmě hrát nemůžou, jezdí po Evropě. V podstatě se o nich dozvědělo mnoho různých institucí i světových osobností jim pomáhalo, aby mohli to svoje divadelnění prostě provozovat. A my jsme měli tu čest vystoupit na závěrně a v určitým okamžiku na Hrádečku a vlastně okamžiku došel takovou dojemnou okamžiku, že během toho představení se najednou z jednoho z oken Havlovy chalupy, která naproti mé chalupě objevila běloruská vlajka. Takže jenom takovou malinkou příhodu, že o těch lidech prostě už jíme další dobu a jejich osudem se trápíme. Čili, že nic na vás nechci, jenom abyste věděli, že někde nějaké zemi mají pravdě a lásce
ještě mnohem dál než třeba my, i když já myslím, že my zase tak daleko od ní nejsme, což svědčí třeba to, že jste přišli, to svědčí o tom ty dny toho zhrnutí způsobené smutnou událostí a pro mě byl největší zážitek v podstatě být součástí toho obrovského průvodu, který doprovázel Václava Havla z křižovatky na Pražský hrad. No. Tak asi to je všechno, jenom jsem vám chtěl říct o existenci těchto lidí a nevyzývám vás v žádné podpisové akci, myslím, že je důležitý třeba už jenom to, aby jsme o tom všichni věděli, že někde a možná, že nás každého zvlášť něco napadne pro to udělat, nějak se vyslovit, ale to už není účelem toho mého proslovu. Já jsem teda ještě se asi nepředstavil, já jsem Andrej Kropatko, tak jsem režíroval a už nebudu dál tady hovořit, dám